Takže ahoj, zdravím vás Denča a Sája. Tohle video vám chceme říct, že jsme byli na brigádě a prostě bylo to tam hrozný. My jsme vám chtěli natočit video, akorát, že jo, z toho důvodu, že tam nebyl vůbec čas A nebyla prostě tam prostor. Ano, nebyla tam Wi-Fi. Prostě bylo to na venku, že jo, a bylo to tam fakt hnusný, můžu říct. Byste neradi viděli a neradi to ukončili. Fakt to nechtějte vidět, akorát my jsme měli rukavice na to. Ale i tak jsme se štítili. Ano, protože tam byly hrozný věci, jako, takže jo. Já do toho kopala. A pak jsme tam našli trubky, tak jsme je házeli. Prostě jako oštěpat, no. A já jsem se tam prala v pytle. No a pokud tedy dneska byl u nás spa, tak bychom mohli natočit nějaký videa, dát smeše a mohli bychom ještě hodit nějaký fotky a Dělá z nich video. udělat z nich video. No a vlastně to, možná to vyjde dneska, možná to vyjde zítra, ale já se pokusím to dát sem dneska, aby prostě já dávám na YouTube videa prostě a Pája mi jenom říká, jako jaký to mám dát. No tak nic, tak my se s vámi loučíme. A pokud tady budete spát Pája večer, tak vám hodíme nějaký selfiečka. Máte se na co těšit. No, dá smeše a tak, hodíme vám i video. Takže ahoj! Ahoj.